Vážená komise, jmenuji se Patrik Michálek a v následujících několika minutách bych vám rád představil moji středoškolskou odbornou činnost, jež nese název Mezikrajní nouze v trestním právu a spadá do oboru číslo 17. Cílů jsem si v mé práci stanovil více, nicméně jako ty hlavní dva bych identifikoval za prvé prozkoumat možnost aplikace institutu krajní nouze a pokusit se identifikovat ty hlavní problémy a překážky, s kterými se mohou potýkat soudy právě při zvažování aplikace tohoto institutu, a za druhé vytvořit svojí prací ucelený a srozumitelný přehled, jenž demonstruje právě meze krajní nouze v trestním právu. Jak jsem v mé práci postupoval? Především jsem musel porozumět dané problematice. To znamenalo pro mě přečíst v podstatě většinu dostupné odborné literatury, jak ke krajní nouzi, tak do jisté míry i k nutné obraně. V teoretické části se poté věnuji shrnutí poznatků právních teoretiků a dále pak také i analýze jejich rozporů. V praktické části jsem se zabýval rozborem několika judikátů, když jsem vždy zkoumal důvody jak pro přiřknutí, tak i nepřiřknutí krajní nouze, a dále jsem se také snažil právě najít ty různé problémy a komplikace, které se mohou s aplikací krajní nouze pojit. Poslední kapitolu mé praktické části jsem věnoval právnímu ohodnocení tzv. Heinzova dilematu. Dále bych vám chtěl alespoň do jisté míry přiblížit, jak komplikovaná a problematická může být aplikace krajní nouze. Nicméně, než se k tomu dostanu, musím vám sdělit alespoň ty základní pojmy, tu základní teorii ke krajní nouzi. Krajní nouze je okolnost vylučující protiprávnost a je popsána v paragrafu 28 trestního zákoníku. Z tohoto paragrafu 28 vycházejí také 4 požadavky, které musí být splněny proto, aby mohla být krajní nouze aplikována. Tyto podmínky neboli požadavky bych vám chtěl lépe ilustrovat na příkladu. Představme si osobu, která je na horské túře a zabloudí. Tomu začne sněžit, ochlazovat se a zkrátka řekněme, že zde tu riziko toho, že daná osoba umrzne. Tím je splněna první podmínka krajní nouze, a to podmínka přímo hrozícího nebezpečí. Dále řekněme, že tato osoba uvidí v dáli nějakou horskou chatu, do které by se mohla ukrýt, a tím pádem se i zachránit. Zde nastupuje podmínka proporcionality a podmínka subsidiarity. Podmínka proporcionality bude porovnávat následek ten, který hrozil, a ten, který nastal. To znamená, že podmínka proporcionality vždy porovnává dvě hodnoty. Jednu hodnotu, takovou, která je obětována, a jednu, která je zachována. V tomto případě bychom zde měli hodnotu lidského života a hodnotu majetku. V tomto případě lze konstatovat, že by podmínka proporcionality splněna byla. Je to z toho důvodu, protože podmínka proporcionality je v českém právu nastavena takovým způsobem, že při tom jednání krajní nouzy nesmí být způsobena zřejmě stejně závažná nebo zřejmě závažnější škoda než ta, která hrozila. Což znamená, pokud bychom zde porovnávali hodnotu lidského života a hodnotu majetku, tak lze opravdu dojít k tomu, že ta hodnota lidského života je vyšší, tím pádem by ta podmínka proporcionality splněna byla. Co se týče podmínky subsidiarity, tak to bude o něco složitější, jelikož výklad podmínky subsidiarity není jednoznačný, jelikož v té právní úpravě není jasné, jakým způsobem tu podmínku subsidiarity vykládat. Například pokud bychom vycházeli z objektivního pojetí podmínky subsidiarity, tak lze tvrdit, že proto, aby v dané situaci ta krajní nouze mohla být aplikována, aby byla splněna ta podmínka subsidiarity, tak ten jednající musí způsobit tu nejmenší možnou škodu proto, aby se zachránil. To by znamenalo, že nesmí devastovat hlavní dveře, ale do chaty se dostat například rozbitím sklepního okénka. Nicméně tento přístup není zcela nezpochybnitelný, není zcela nevyvratitelný, ale zase se setkat i s jinými přístupy právě k podmínce, právě k splnění podmínky subsidiarity. Například můžeme se setkat například s přístupem subjektivní nebo objektivně subjektivní. Tyto přístupy více porovnávám a vysvětluji v mé práci, nicméně teď již se tomu dále nebudu věnovat z časového důvodu. Čtvrtou podmínkou je podmínka absence povinnosti snášet nebezpečí, nicméně ta v tomto příběhu nefiguruje. Povinnost snášet nebezpečí mají typicky například policisté, hasiči anebo jiní příslušníci záchranných sborů, a v podstatě to znamená, že za jistých situací nemůžou jednat v krajní nouzi. Dále je třeba odlišit krajní nouzi od nutné obrany. Zatímco smysl těchto institutů je velmi podobný, velice se liší podmínkami. Bližšímu porovnání se věnuji v mé práci. Teď již ale k tomu případu. Jedná se o případ z roku 2012, který byl do jisté míry i dost mediálně sledován. Ve zkratce se jednalo o případ, kdy jednající svým vlastním zapříčiněním způsobil nebezpečí a to pak následně odvracel. Stalo se tomu tak, protože se rozhodl, že si k jídlu připraví bramborové hranolky, a nicméně hrnec s horkým olejem nechal bez dozoru a ten horký olej v tom hrnci pak následně splanul. Začalo zde hrozit riziko požáru, a tak ten jednající se rozhodl, že toto nebezpečí odvrátí tím způsobem, že ten hrnec s hořícím olejem vezme a vyhodí ho z okna. Předtím než tak učinil, tak se rozhlédl, zařval pozor oheň, ale nebylo mu to nic špatné, protože pod tím oknem se právě nacházel jeho soused, kterého tím hořícím olejem zasáhl a způsobil mu dosti brutální zranění.
trestním řízení se jednající hájil tím, že jednal v krajní nouzi, nicméně ani jeden ze soudů, který toto jednání posuzoval, a to soud okresní, krajský, tak i nejvyšší, mu krajní nouzi nepřiznali. Rozhodnutí všech 3 soudů lze ale označit za právně vadné, jelikož pokud bychom chtěli hodnotit to jednání toho jednajícího, tak lze dojít k tomu, že v krajní nouzi jednal. Všechny podmínky krajní nouze totiž byly splněny. Podmínka přímo hrozícího nebezpečí zde poširně byla splněna, hrozil zde požár, a to nejen pouze tomu jednajícímu, ale i všem obyvatelům toho bytového domu, ve kterém se nacházel. Podmínka proporcionality zde byla splněna také, protože na jedné straně zde máme v uvozovkách pouze zdraví jednoho člověka, na druhé straně zde máme majetek, zdraví a možná i životy několika lidí. U podmínky subsidiarity to může být opět problematické. Nesplnění podmínky subsidiarity byly často i důvodem, nebo jeden z důvodů, proč některý z těch soudů se rozhodl tu krajní nouzi nepřišnout. Nicméně zde se lze opřít o vyjádření hasičského záchranného sboru, který uvedl, že ten způsob vracení toho nebezpečí, že ho lze označit za ten nejlepší nebo ten nejefektivnější v dané situaci. Naskýtá se tu tedy otázka, a to proč tomu jednajícímu krajní nouze nebyla přišnuta. Je to z toho důvodu, že pokud by mu ta krajní nouze přišnuta byla, tak by byla dopuštěna obrovská nespravedlnost. Je to z toho důvodu, že pokud by mu ta krajní nouze byla přišnuta, tak by to znamenalo, že to jeho jednání je ospravedlněno v rámci celého právního řádu. To by znamenalo, že by ten poškozený neměl možnost potom jednajícím požadovat náhradu škody v občanskoprávním procesu. Je to z toho důvodu, protože krajní nouze je v českém právu chápana výlučně jako okolnost vylučující protiprávnost, a ne například také jako okolnost vylučující pouze trestnost, jak je tomu například i v německém právu. Na tento problém aktuální zákonné úpravy ve práci do jisté míry poukazují a také nastínují možné řešení. Závěrem bych chtěl shrnout, že se v práci přišlo na to, že aplikace krajní nouze v praxi může být velmi komplikovaná, problematická a nejasná. Jako příčinu tohoto problému bych označil aktuální právní úpravu krajní nouze, která je sama o sobě velmi nejasná a například u podmínek krajní nouze de facto umožňuje ji vykládat několika způsoby, které mohou být ve svém smyslu naprosto protichůdné. Nejvíce očividný je tento problém u podmínky subsidiarity, kde opravdu je rozdíl, pokud bychom vycházeli ze subjektivního nebo z objektivního pojetí podmínky subsidiarity. Nicméně nelze říct, že by tento problém neexistoval i u ostatních podmínek. Totiž k obsahu mé práce a já bych teď rád poděkoval panu magistru Petru Farmanovi za všechny čas, který mi věnoval, a celkově za vedení mé práce po té obsahové stránce, a dále také panu doktoru Jakubu Vojtovi za vedení mé práce po té stránce formální. Samozřejmě teď děkuji i vám za pozornost.